Pojďme myši spolu rád. Já se ráda raju. Špíny, máme tady pro vás soutěžní otázku. Hrajeme o volný vstupenky na show tady v Praze. Otázka je jednoduchá. Do kolikátý sezóny vstupuje náš cirkus? Hádejte. A jestli nejste špíny, tak jste to mohli slyšet v tomhle rozhovoru. Nenávidím vás. A těším se na vás v Praze. Pa, pa.